na gymnáziu v Dačici. Akurát na čas, 2 hodiny, jdeme předávat jeden sen. Pojďte s náma. Nebo nějakou sešlo? Co tady děje, můžete mi to říct? Dneska je den otevřených dveří. Den otevřených dveří, no tak to jsme tady dobře. Aha, a proč otvíráte dveře vůbec? Dobrý den, ahoj, ahoj, čau, co to tady máte? Nějaký zvláštní vyučování, vy teď máte hodinu? Ne. Ne? Máte volnou hodinu. A kde jste vzali ty netbooky? Vyhráli jsme. Vyhráli jste? No. V jakém projektu? Dreamcatcher. Dreamcatcher? A k čemu to používáte, mi řekněte? Učení. Co tady? Tak výuka z tablety pro změnu. Aha, dobře. Dobrý den, pane učiteli. Tu natáčej, podívej, jak to vypadá. Wow. Vy se tady učíte z tabletu, jo? Jo. Aha. Můžu? Je to jako učebnice, jo? No, to je jako učebnice. No, já jsem byl správce snu, no. Jsi správce snu? Aha. No. No, vyhráli jsme hodně velkou spoustu věcí. Vyhráli jsme tady televizi, pak jsme vyhráli taky tuhle tu prodlužovačku. Nějaký kabely k tomu, jo? Příslušenství. Příslušenství a taky jsme vyhráli novou kameru. Koníčky, tak to mám asi freestyle BMX a to je všechno. Nic jiného nedělám, já se akorát učím a jezdím na kole. Tohle je bod G. Kdyby někdo hledal bod G, tak je tady. Tady na Gimplu v Dačicích. Takhle to funguje jako doma prostě. Když mačkám plus, tak se to zesiluje. A když mačkám minus, tak se to stlumuje. To mě naučila manželka doma. Tohle je vlastně provizorní umístění. Na televize to tady máme na 14 dnů, abychom se mohli kochat ve škole. A pak provizorně, já myslím, že jste si koupili do školy televizi, abyste se měli na co dívat a přepnout. My jsme si nekoupili do školy televizi, my jsme tu televizi dostali z projektu Dreamcatcher, nebo vyhráli jsme ji z projektu Dreamcatcher a je plánovaná do výlohy v lékárně na náměstí v Dačicích. Narození. Takže mimo to, že ten informační bod televize Gval je přednostní, tak je to taky první bod G, který se dá ovládat na dálku přes internet, jo? To si myslím, že taky asi realita. Já bych teď asi poprosil Vojtu, jestli by mohl jako zástupce Dreamcatcheru se mnou společně rozbalit ten dárek. Ty budeš stát za kratší konec, jo? Až jí zatáhne, měl by se nám to povést. Já se ještě zeptám na jednu věc, protože my jsme na této škole, nejsme tady poprvé, už jsme tady párkrát byli, vy jste totiž vyhráli víc těch snů, je to tak? No, co se týká naší školy, tak v podstatě jako školní sny jsme vyhráli 3. Přesně podle pravidel Dreamcatcheru, to znamená netbooky pro Primu, ano. Vybavení snou zelené místnosti pro Zeše Nolingerova pro postižené děti a tohle je vlastně třetí sen. Ale co se týká našich studentů a Dačic, tak naši studenti ještě vyhráli další sny ve svých vlastně zájmových kroužcích, to znamená fotbalisti, florbalisti a jezdecký klub Malý Pěčín. Takže celkově všech 6 snech máme od Dreamcatcheru v letošním roce asi 505 000 korun tady pro Dačice.